Jezdecká škola v Temple Parku nepatří zdaleka mezi elitní, nabízí ovšem dvě mimořádné atrakce. Po zvládnutí základu jezdeckého umění totiž patří výjížďka do překrásné okolní přírody v doprovodu fešných blondýnek, instruktorek, mezi nejsilnější zážitky. Golfové kluby zde vyrostly teprve nedávno. Tento, kdysi elitní sport, v posledních letech doznal masového rozšíření a pronikl i do kdysi nepřístupné džungle. Největší atrakcí Temple Parku je ovšem samotná příroda. Voda, vápenec a tropická vegetace tu vytvořily místy úchvatnou podívanou. K nezapomenutelným zážitkům patří i setkání s opičí rodinkou. Opičák, hlava rodiny, má situaci pod kontrolou. Přírodní scenérii dotvářejí malebná jezírka a vodopády. A pak i jízda autem může být tím pravým zážitkem. Turistické stezky v Temple Parku umožní nahlédnout za oponu primární džungle. Nejpopulárnější vede k blízkým vodopádům. Příroda zde vytvořila mohutné kaskády v délce několika kilometrů. Voda je příjemně osvěžující, vegetace bujná. Stupňovité kaskády působí impozantním dojmem. Pod vodopády vznikají tůně a jezírka. Majestát džungle na chvilku narušuje jenom několik vetřelců. To malajská mládež se přišla osvěžit do chladivých proudů a zaskotačit si v jezírku pod vodopády. Ty jsou častým cílem milenců a skupinek hledajících klid, svobodu a soukromí před přísným okem islámských mravokárců. Jen pár lidí se odvažuje dál, hluboko do nitra neprostupné džungle, zapoznáváním zákonitostí života jednoho z nejstarších deštných pralesů světa. Pohoří nad Kualou se zvedá do výšky téměř 2000 metrů. Jízda horskou silnicí přivádí návštěvníky do populárního vysokohorského střediska Genting Highlands Resort. Cestou se nabízí zelenina a ovoce. Plavuně i kapradí zde roste až do výše stromů. Skalní chrám s pagodou a jeskyněmi je povinnou zastávkou mnoha pověrčivých Číňanů při cestě do jediného kasína. Přijíždějí až ze Singapuru a zde se pokoušejí vymodlit si přízeň duchů pro nastávající hazard. Popularita oblasti je založena na příjemném chladnějším klimatu. Po tropickém vedru a vlhku okolních nížin je to osvěžující změna. A že se po večerech občas může hodit i svetr, pro místní je to atrakce nejvyššího řádu. Nové pětihvězdičkové hotely, turistické komplexy a kluby vytvoří zajímavý kontrast k původním vesničkám čínských horalů. Opět jeden mizející svět.